Sì, ora me la to. Sagra, mi si sarà di un pack. In bit. Tak dáme dneska chvilku R6-ky a možná potom Need for Speedka nebo v případě Tarkov bych mohl ještě dát. Za 2 hodiny nebo za 4 stejně. Tady bude updatík v R6-kách. Novej agent, nebo agentka spíš, bránící. Ale včera v těch Tarkovek se dařilo, no. Včera tam byly hodně dobrý hry. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Cože? Intervene immediately. They've ceased attempting to secure the container. You're about to get scanned. Starting the timer. Tak to byl hodně rychlý push. Take out the hostile. Se tady nestihl ani rozkoukat. Čusák, čusák. OK, tak znova, no. Znova, ale je pestat.
dneska budu taky pomalejší, vzhledem k tomu, jak jsem se asi spal špatně, no. Dneska jsem nějaký úplně K.O. K.O. Hele, včera, ale to bylo, jo, ty jsi tady vlastně byl, že večer. Byly dobrý hry na těch rezervách, zrovna včera, no. Akorát mě štve ta poslední hra. Jak jsem zabil těch 10 skevů. To byly rejtři, že jo, a pak mi tam vybíhal jeden, já jsem se, že to je hráč, ale pak jak začal střílet, jakoby tak nesmírně, tak mě došlo to, že to je, jakoby, že to je zase Raider, že jo. Jenom, že já jsem se, že mě do toho baráku nepůjde a on mě jako vyšel, bohužel, do baráku, no. Takže dost nám napíjí. Dneska levej, ty brňo. Sakra, dneska se bez pománej. Tam vidím tu hlavičku jenom. Byla moje chyba, tam toho jsem měl normálně dostat, jsem uviděl tu hlavu, akorát, že nevím. Jsem dneska levej. Hlavně tady ta mapa je otřesná, jako. No. To je něco strašného tohle. Jako Ilere, ale pořád nevím, kdy bude to, kdy bude vibe v Tarkovech. Já si myslím, že
snad každou chvíli, jako, protože už je to fakt potřeba. Vůbec se mi nedaří, ty vole. Hlavně tady ta mapa je otřesná, fakt. To líbujem, protože to je otřes. Tři hodiny, jo, ještě čtyři. Skoro. Už je lepší. No jo, no, ono už jsem teďka R6 nehrál přes týden. Ještě vlastně předtím, jak jsme hráli, tak se tak dařilo. Tak krásný hry. A dneska úplně otřes. Jako ať už je ten vibe normálně v těch Tarkovech. Pak zase přecházím samozřejmě na Tarkovy, ale teďka to hraju jenom tak jakoby tier 6 zase na změnu jakoby, ale jak bude po vibeu, tak to budu tady hardit Tarkovy, to jako o tom žádná. I feel good. Insertion in 10 seconds. Dnes bude upgrade na normální R6 nebo té servy, koupil jsem si Rainbow Six včera a nevyznám se v tom. Ale mělo by to být na normál. A jinak tě zdravím. Klírec teda dole. Si neuděláme hugané. Se dneska vůbec nedaří, dneska jsem nějaký zpomalený úplně, ale absolutně. Tady vždycky tak krásně všechno sejmu, že jsem první v tabulce. Většinou. Dneska to je hrozný.
Takže jsi to koupil včera teprve, říkáš, jo? Míš, protože teď hraju na kancelářský. Jo, tak to chápu, no. Na té se nehraje moc dobře, že? A co ještě rád hraješ? Za hry. Valorant nebo Forza 4? Mhm. Tarkovi jsi nehrál, nebo vůbec neplánuješ? Kdybych třeba zkusil. A to je hodně hard, jako tam je to fakt jako už... jiná liga, no. Mám tady Zofiu. Bude trošku problém. Ne, stojí to. Kolem tisícovky. Ale byla akce zrovna, nebo sleva, mám pocit, že to bylo. Nevím, jestli ještě je. Jednou za rok bývá vždycky nějak sleva. A dá se to pořídit i za 600 někde, jakoby. Na zahraničních webech, já jsem to kupoval na cdkeys.com a tam jsem do toho, myslím, 90 korun. Ty vole, ona zrovna je tady. Není možný dneska. Tam by mě nenapadlo normálně, že někdo bude. Jako ty R6ky jsou dobrý, ale když se mě moc nebaví takový ty kempicí hry, no. Bohužel v těch R6kách to je... Jak CSko mě nikdy nebavilo, tohle je to stejný, no. Tohle mě baví víc než CSka třeba, ale jsem zvyklý třeba z Call of Duty, taky to rychlejší. Napušování a tak dále, a tady fakt jako... Když máš tu ješka, která je na push, tak stejně s něm tady moc toho nevypušuješ. Když mají všichni nadmířeno a kempy v rohu. Celou dobu, tak. Nevíš, kde bych si mohl najít nějaký teammatey, protože jako hrát sám není zrovna dvakrát nejlepší. No zkus nějaký Discord. Buď můžeš k nám třeba, by si tam mohl najít. Já vím, že hráli dva borci od nás. R6ky docela aktivně. Kuba a Denis. A nebo... Nebo na Facebooku zkusit napsat třeba Rainbow Six Siege CZSK a tam určitě někdo bude hledat spoluhráče. Jako mě třeba baví hrát solo, takže proto já hraju třeba i ty Tarkovy, protože tam hraju solo. A tam vzhledem k tomu, že jde i o ten profit,
tak samozřejmě v solo máš daleko víc peněz, než když jde třeba celá grupa po třech nebo po čtyřech. Tak člověk má jakoby třeba může mít pomalu miliona, takhle má třeba 200 tisíc, což je o ničem. Ale tohle jo, tohle samozřejmě takový týmovější, že jo. No, ale asi to uděláme následovně. Já to vypnu. Vrátím se ještě na R6 později. A dám teďka Tarkovi. Já si musím bát, jestli mě došly pojištěné věci, co jsem měl včera. Tak. Je potřeba prostě ten vibe tam. Do těch Tarkovů už, aby všichni začali zase od znova. Tak. Já už jsem ty R6ky měl, co to vyšlo už tenkrát koupený, ale nehrál jsem to vůbec. Tak jsem to hrál až možná v roce 2018 tenkrát nebo 17, nějakou dobu. Iran kedy, pak jsem to zase nechal. Ale mě tam nebaví prostě to kempení, jak tam pořád musíš, když to bráníš prostě, tak 3 hodiny čekáš v rohu prostě a to je to, co mě na tom nebaví, no. Já mám rád takovou tu rychlost a... Ale Tarkovi jo, Tarkovi... Ale to je jiný kafe, jako no. Tak nic, takže. Kolik máme čas na rezervách? 19.42. To bych možná mohl jít. Takže rychle si nachystám. Helmu s nočním viděním. Ty brdě, ještě když jsem měl 60 nebo 70 milionů, teď už mám jenom 8 milionů. Ale ono stejně ten vibe už se blíží, takže je potřeba to aspoň využít ještě. Tak, co vezmu za helmu? Tohle je 4, to je docela dobrý, má 27 pointů. Jo, tak vezmu tu 4. Ale no tak, s vyprodaným. Tak. Takže noční vidění, potřebuji ještě sluchátka. Potřebuji ještě sluchátečka. A... Ne, jestli mám si tu tyvičkovou teďka. Tady mám to generaci 4 ještě. No, tohle si ještě nechám. Vezmu si toto. Koupím si taktiku Blackrocka. Tak, a co vezmu? Co vezmu za zbraň? Vezmu si asi... Vektora brát nebudu.
Složím asi MP7. Tak, SMGs. MP7 Killer. Tak. Módovat. 40 raný, shift. A světlo. A je to komplet. Tak. Tohle prodám mechanikovi, tady ten binec. A ještě náboje musím koupit trošku kvalitnější. A PSXy možná budou teďka ve slevě. Takže nakoupím všechny. Nakoupím všechny. Mám subsoniky. Jasný, jsou ve slevě, tak jich koupíme. 70-300 000 pěkně. Nabiju to všechno. Ne. Všechno APčka má. Tak. APSX. Vezmu si takhle ještě náhradní. A subsonic ještě vezmu. Tak, to by bylo. Koupím grizzláče. A tady mám, tak to je super. Ještě koupím prášečky pěkně na bolest. Injekci za Gustina, ale já koupím ještě zelenou. Pokud by bylo nejhůř. Ty je 50 litrů a tak jako kleslo to aspoň. Tak, teďka ještě teda jídlo a vodu. Tak, super. A granátos. Granáty už nemám, tak koupím zase. Ty 4. Tak, OK. Já tady mám kartu na lab, jsem včera u Raidera našel. Známku. Tak, ještě prodám toto. A jdeme na to.
No jo, tak to bylo hodně rychlý načtení teď. To až se mně moc nelíbí teda. A já jsem si nevzal šití. Sakra. Tak to je výborný, no. Bez šití to bude fakt sranda teda zase. Jsem si to noční ani nemusel brát to vidění. To asi vyhodím někde. Trošku to snad nikdo nesnajpí. To tak vypadá. Tak co najdeme tady? Akorát toto a tlumíč ještě no. Tak dobrý. Dole máme Raidery. Tak, domím si zásobníček pěkně. Raidery to nejsou, jsou to obyčejní skevové. Bohužel jenom zapneme elektřinu, půjdeme do toho baráku, do té školy. Si tam náhodou nebudou raidery.
Často tam bývají, takže uvidíme. Ale máme tu elektřinu nachystanou, kdyby ho nikdo nezapl náhodou. Tak. Tohle už je hráč. Jsme na proč běží pryč. Jsem měl vyběhnout. Teďka těžko říct, kam šel ten borec. Kam zmizel. Teďka zrovna to noční vidění by se už hodilo, no. Jsem ho vyhodil a teď by se hodilo. Není tady někdo?
slyším někoho někde běhat, ale nevím, kde to přesně je. Že já jsem ho nevyběhl, toho borce. On měl strach tam asi být, protože jak viděl ty mrtvoly, tak si myslel asi, že tam někdo čeká, což jsem tam čekal, že jo? A radši odešel. Tak nic, no. Ale to jsem nechtěl. Sakra, kam zdrhl teď? Sakra, mi dochází náboje. Sakra, jsem měl k tomu granátu chodit. Potřebuji dobít náboje.
Neviem, mali kolik toho chtěli jako. Měl asi jenom brkovnici ten borec. Black Saiga. Nevím, jestli se tam mám ještě vrátit. Ale on už může být direktor, ten borec. Ale ještě se tam budu podívat. Není možný tohle. HPčka má se mu dal takovej posíp a stejně nezdechne. Já už nechápu. Sink. Šarpnali mě, ale. Nic to nevadí, no. Jsem viděl, že tam někde asi kempí dole už nachystanej na mě, no ale... Bohužel. Summer.
Akorát nechápu fakt, kolik toho chtěl ten borec. APčka v tom. Borec si tam běží dál. Nemám moc těch pointů, ale nějak přežijeme. Tak, to akorát vyšlo. Nakoupím nějaké injekce. Asi zelenou. A propital. Já jsem měl ještě jeden propital. To je to. Nevadí. Nic, čo, dáme si pauzu. Za chvilku to budu.
sem zde. Akorát to risknu. Risknu. Restartnu. Aby to bylo plynule. Tak. A jdeme na to znova. Takže to tady máme, slik to mám, to mám, to mám. A ještě při nejhorším jeden zásobník, kdyby bylo nejhůř. Tak. Šití mám, jídlo to mám, všechno, takže můžeme jít. Jo. A jo, to jste jenom 8000 teď. Pěvod. Já si mohl vlastně dát ten grip na ten bok. By asi bylo lepší o něco, ale to nevadí.
The time has come. Tak jde se na věc. Máme dobrý spawn. No, vlastně tady nemusí, než to mám to. I see him. Укрытие! Кройся! Frag out! Чужая! Dobrý by bez toho světla. Блядь, граната! To je blbý, to je blbý. Vyrošel. Ty vole, nemám náboje. Jo, že jsem neměl to baterku debilní. To mě štve. Jsem měl laser debilní. Škoda no. Nyní se půjdu sypat na vůdy, zase po dlouhé době. Se tam podívat. Po dlouhé době. Uf.
Tak to by bylo. Všichni si akorát vezmu. Tak. A granáty. No a mám poslední ty, jo. Okay. Tak, jdeme na to. Tak šup, ale... Nic, prvně půjdu asi na kempíky tady a potom do vesničky a odjedu autem.
to tak viděl. A nebo naopak, půjdu do vesničky, pak přes kempy a nebo B14-ku. Tak co, byl tady někdo, nebo ještě nebyl, asi ne. Zatím tady se nestřílelo, takže asi ještě nic. To teda úplně čistý zatím. Nabereme nějaký, ať pak máme na rezervě. Dneska to nic.
Ok, môžem ísť. Střílej, střílej, to slyším, odkud to je. Tě máme. To nemělo po mně, doufám. Ještě asi od někud jinde.
Tebelskev tam asi teď prošel. Ale ten hráč, co tady střílel, to nevím, kde teď je. A? To je taky skef jenom. Cože? Tak to bych chtěl vidět. To bych chtěl vidět. Se později.